Moc vás všechny zdravím u dalšího 31. dílu Bez obalu. Ještě než se dostaneme k dvěma nejprobíranějším tématům uplynulého týdne, což byl bezesporu obrovský požár v Hřensku a zásah policie na mítingu Andreje Babiše, vraťme se zpět ke kauze, která ještě přednedávnem plnila titulky novin i hlavní zpravodajské relace. I v prvních srpnových dnech se totiž na povrch dostávají další nové okolnosti kauzy Dozimetr, odkrývající napojení hnutí STAN na mafiánské prostředí. Svůj pohled na to, jakým způsobem byl vliv obviněného lobbysty a podnikatele Redla v hnutí STAN zřejmý již od počátku STANu v celostátní politice, popsal v nedávném rozhovoru ex-ministr kultury Jiří Besser, jenž byl od roku 2010 součástí Nečasova kabinetu. Podle Besserových slov se jméno Redl okolo STANu točilo již v této době, kdy za vedoucí dvojicí Gazdík Polčák stál jakožto významný podporovatel hnutí Petr Redl, otec dnes ve vazbě drženého Michala Redla. Právě Petr Redl měl být dle Bessera osobou, skrze kterou měl následně jeho syn Michal získat v hnutí STAN zásadní vliv. Jak se Besser později dozvěděl, nebyl to nikdo jiný než Michal Redl, kdo měl být iniciátorem jeho odstranění z ministerského postu na konci roku 2011. Podhoubí kmotrovského prostředí ve STANu se tak datuje víc než 10 let zpátky. Od počátku bylo napojené na špičky hnutí a věděl o něm nejen současný předseda Vít Rakušan, ale nutně o něm muselo vědět i dřívější vedení v čele s Petrem Gazdíkem a Martinem Půtou. Když dnes mluví Vít Rakušan o nutné obrodě STANu a kauzu Dozimetr, se zástupci STANu snaží vykreslit jako ojedinělý přešlap. Je otázkou, k čemu se chce vlastně STAN vracet, když šlo od začátku o projekt sponzorovaný lobbysty, kteří skrze hnutí prosazovali svoje vlastní podnikatelské zájmy, a to mnohdy na úkor zájmu veřejných. Slova Jiřího Bessera jednoznačně dokazují, že STAN se s kmotrovskou strukturou již zrodil a má-li dojít ke znovu zrození, neumím si představit, jakým způsobem hodlá STAN získat důvěru lidí zpět. Celá situace je o to vážnější, že k popsaným praktikám dochází v hnutí, které je významným aktuálním vládním představitelem se čtyřmi ministry. Kauza Dozimetr navíc podle nových svědectví přesahuje hranice vládních hnutí a jsou v ní zapleteni také zástupci parlamentní opozice. Součástí celé chobotnice byl podle svědectví Pavla Dovhomilji, který se v kauze Dozimetr rozhodl svědčit, jistý právník Květoslav Hlína. Právě tento právník Hlína působil jako externí spolupracovník generálního ředitele dopravního podniku v době, kdy mu šéfovalo hnutí ANO. A právě tento právník Hlína patří k nejbližším spolupracovníkům Jaroslava Faltýnka. Dnes je Hlína advokátem jednoho z obviněných v kauze Dozimetr, podnikatele Maroše Jančoviče z firmy Uniproc. Jaroslav Faltýnek je mimo jiné dle svědectví Dovhomilji do celé kauzy zapleten i přímo přes jejich osobní schůzky, kterých mělo proběhnout asi 20, z toho některé přímo u Jaroslava Faltýnka doma. A chapadla celé organizované skupiny v rámci těchto schůzek upevňovali svůj politický vliv a snažili se o zisk zakázek v oblasti digitalizace státu. Když tedy dnes Andrej Babiš křičí něco o zkorumpovanosti STANu, je otázka, zda by si neměl i v této kauze nejprve zamést před prahem vlastního hnutí. Dozimetr po třetí a naposled. Nové přitěžující okolnosti vyšly najevo také ohledně účasti Jiřího Pospíšila v této kauze. Stejně jako se Jaroslav Faltýnek brání slovy o dvou schůzkách oproti 20 schůzkám přiznaných Dovhomilijou, podobně krátkou paměť má zjevně také Jiří Pospíšil z TOP 09. Zatímco ještě před pár dny Pospíšil tvrdil, že se s Michalem Redlem viděl jednou v životě. Nyní již přiznává, že se s hlavou celé chobotnice scházel opakovaně, dle svých slov asi třikrát. Tato nová verze navíc dokládá svědectví Drahomily a dodává tak na důvěře jeho tvrzení o daleko větším počtu schůzek s Jaroslavem Faltýnkem, než kolik přiznává bývalý předseda poslaneckého klubu ANO. Jedno je pro účast zástupců všech tří subjektů – STAN, TOP 09 i ANO – na této kauze společné. S postupujícím časem a přibývajícími svědectvími se ukazuje, že napojení na Michala Redla bylo ještě daleko vážnější, než bylo médií prezentováno na začátku celé kauzy. Dalším společným prvkem je, že se všichni aktéři zjevně rozhodli mlžit, zřejmě z dobrých důvodů. Bude rozhodně zajímavé nadále sledovat, zda do kauzy namočení aktéři budou i nadále ve svých výpovědích kličkovat a zda se alespoň v nějakém případě dočkáme toho, že za své jednání někdo ponese také politickou odpovědnost. V zemi se zdravou demokracií by se to stalo na základě již dostupných zjištění, a to už dávno.
Nyní k požáru v Hřensku, který je svým rozsahem v našich končinách nevídaný. Mimo neskutečného hrdinství profesionálních i dobrovolných hasičů ukázal opět na neskutečné vládní pokrytectví. Opravdu musel zahořet takový požár, aby ministr vnitra z korupčního hnutí STAN milostivě záchranným složkám přislíbil přidat 10%? Slovo přidat opravdu berte v uvozovkách, protože ve chvíli, kdy inflace dosahuje 17%, stále i s oněmi 10% mluvíme o reálném poklesu příjmu. Opravdu musel propuknout takový požár, aby si vládní představitelé všimli, že mnozí hasiči pracují s technikou i 40 a více let starou? Možná místo nákupu stíhaček F-35, které budou české občany stát s provozem i potřebnými úpravami desítky a možná stovky miliard, by také mohly pro tyto případy nakoupit potřebná hasící letadla. Nyní budu citovat slova experta KSČM Stanislava Mackovíka, dlouholetého ředitele zdravotnické záchranné služby Libereckého kraje a hlavně zkušeného pilota. Cituji. Pokud se nedaří požár v Českém Švýcarsku uhasit, tak by vláda měla požádat o velkokapacitní letoun, který má zástavbu na hašení. Buď z USA nebo Ruské federace. 42 000 litrů vody na jeden schoz a nádrže naplněné na letišti za 15 minut. Tento objem odpovídá asi 40 letům jednoho vrtulníku s bambivakem na 1100 litrů nebo 14 letům vrtulníku s bambivakem o objemu 3000 litrů. Tolik umí například IL-76, který hasil například rozsáhlé požáry v Řecku i jinde. Minimálně z hlediska letecké techniky to podle všeho není úspěšně zvládnutá akce. I poslední zpráva se týká bezpečnostních složek, tentokrát policie. Ta zadržela mladého muže na mítingu Andreje Babiše. Až později vyšlo najevo, že je to zřejmě nemocný člověk, který je ještě školou povinný. Já teda nevím. Vždy se snažím nehodnotit na základě kusých zpráv a účelových záběrů, ale tentokrát udělám malou výjimku. Jestliže někdo celý incident natáčel, tak evidentně s cílem diskreditovat policii. Osobně bych ze záběru, kdy mladík krade reproduktor, nedokázala odvodit, jestli je mu 15 nebo 18 let. Ovšem je děsivé, že jeho matka, která na místě byla evidentně taky, se nesnažila zabránit mu v krádeži. Krádeži krádež. Ano, politici v kauze Dozimetr kradli možná desítky milionů. Mladík reproduktor za několik tisícovek. Nebo kolik to stojí? Obojí je špatně. Ostatně, kdyby ho takto zajistili v prodejně s elektronikou, zlatnictví či benzínové pumpě, zřejmě by Rakušan ani jemu podobně nevydávali srdcerybná prohlášení. Mimochodem, když jsme u toho Rakušana, buď opět lže jako v případě korupce své strany, nebo jen naprosto nekompetentní ministr vnitra. Z obojího mám husí kůži. Neuniformovaní policisté jsou vždy na jakýchkoliv akcích. Často s připravenými kamerami, připraveni na rozkaz zakleknout kohokoliv. Dojděte na akce KSČM, ráda vám je konkrétně ukážu. A je s podivem, že až doteď to žádné vládě nevadilo. Ani té složené z vládních stran, ani té, v níž mělo hlavní slovo ANO Andreje Babiše. Teď se na organizované demonstranty zlobí, ale vláda ANO, ČSSD a KDU-ČSL, v níž byl Babiš vicepremiérem, neřekla ani slovo, když KSČM běšeli tito blázni na náš vlastní majetek Šibenice. Kde byla KDU-ČSL s Jurečkou tehdy jako ministrem zemědělství, aby vyzvala ke slušnosti demonstrující proti KSČM? Vyložením je rozesmál mravokárce Kalouse, který na svém Twitteru označil útok policisty za agresivní. No to říká ten pravý, který fyzicky napadl mladého hocha. Pusťme si autentický záběr. Okomentoval to tehdy takto. Jeden drzý zpratek dostal pár facek, tedy, abych byl úplně přesný, dostal 4 facky. Pevně doufám, že to prospěje jeho výchově a dalšímu mentálnímu vývoji. Nebylo to jistě poprvé. Co by asi udělal, kdyby mu ten mladík něco ukradl, když jen za nadávky jej vyliskal? A jen tak pro pořádek, pane Kalous, ani my jsme vás tehdy jako daňoví poplatníci za fackování neplatili. Pozitivní zprávy nejsou ani v zahraničí. Ve vzduchu visí otázka, zda propukne další válka na Středním východě. Jednání o obnovení jaderné dohody, od které jednostranně odstoupil bývalý prezident Donald Trump, se zase zadrhla.
Již v březnu Spojené státy i Irán oznámili, že jsou jen krůček od dohody, která by vedla k ukončení protiiránských sankcí a k zastavení iránského programu na výrobu jaderné zbraně. Poslední iránskou podmínkou byla žádost, aby USA škrtly ze svého seznamu teroristických organizací takzvané iránské revoluční gardy, které jsou dnes již de facto iránskou armádou. Americký prezident Joe Biden to však odmítl a nedávno slíbil Izraeli, že na tuto podmínku nikdy nepřistoupí. Irán tak ztratil trpělivost a rovněž začal dohodu porušovat a zahájil obohacování uranu. Podle JCPOA nesměl Irán překročit hranici 3,67% uranu 235. Nyní již dosáhl úrovně více než 60%. 90% obohacením umožní vyrobit jadernou bombu. Vzhledem k této perspektivě prohlásil bývalý izraelský premiér Benjamin Netanyahu, že dnes existují jen dvě možnosti. Buď se svět naučí tolerovat jadernou výzbroj Iránu, což je ovšem pro Izrael zcela nepřípustné, nebo bude nutné tomu zabránit vojenským útokem proti Iránu. Netanyahu s tímto svým pohledem konfrontoval Bidena, který s ním váhavě souhlasil a dodal, že USA by zaútočili na Irán, pokud by to byla poslední možnost. Válka na Středním východě, bohatém na ropu, by měla nedozírné následky nejen na světovou energetickou krizi, ale především na mír a stabilitu. Lze jen doufat, že ve Washingtonu převáží hlasy míru. Je otázka přiznalosti všech vojenských výpadů Spojených států za poslední století, kdo by si na to vsadil. Děkuji vám za pozornost, případné sdílení. Nezapomeňte mě sledovat na YouTube, nově i na TikToku, Instagramu, Facebooku, prostě všude, kde to jde. A nezapomeňte si v pátek koupit také nové číslo týdeníku Naše pravda. Přeji vám hezké dny.